Neziskovky. Hezký večer, milí posluchači. Posloucháte pořad Neziskovky s Linkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Pohoda a povídat si budu s paní ředitelkou magistrou Lucí Mervardovou. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den. Tak představte nám, prosím, vaší organizaci. Komu pomáháte, proč a jak? Naše organizace, která má poměrně pohodový název, je Pohoda, Společnost pro normální život lidí s postižením. A od roku 1998 se zaměřujeme na podporu lidí s mentálním a kombinovaným postižením. To je kvalita života, která vyžaduje většinou podporu někoho dalšího. To znamená, většinou se věnujeme, tedy převážně se věnujeme lidem dospělým s mentálním znevýhodněním. Jak to v praxi funguje? Obrací se na vás klienti lidé s mentálním postižením sami nebo jejich opatrovníci, nebo vy je sami oslovujete? Vlastně je to nejčastěji z řad rodičů nebo rodinných příslušníků, stejně tak z řad veřejných opatrovníků, kteří hledají vhodné služby pro své klienty, kteří třeba žijí v rodině s maminkou nebo se ocitli úplně sami a vlastně potřebují dostatečnou podporu, a tak většinou z těchto stran se na nás obracejí. S čím nejčastěji pomáháte v Pohodě? Vlastně bych řekla, že záleží na tom, jakou sociální službu u nás ten, který člověk využívá. Takže v případě, že ten člověk má zájem užívat naše sociální služby bytového charakteru, což je chráněné bydlení, tak v tu chvíli vlastně mu pomáháme ve všech oblastech jeho života prakticky. Když je to člověk, který vyžaduje podporu třeba v domácnosti, tak si určí, které oblasti potřebuje posílit, nebo kde se potřebuje naučit některé věci, nebo kde se neobejde bez podpory druhé osoby. Tak tam se zaměřujeme třeba na pomoc s pohybem ve městě, nebo s vyřizováním osobních záležitostí na úřadě, nebo se ten člověk učí, jak nakupovat a tak dále. Takže pomáháte tomu člověku s mentálním postižením k samostatnosti? V podstatě ano. Jednak k samostatnosti z hlediska toho, aby si zvládnul některé věci udělat sám, ale taky, aby se připravil s naší pomocí na situace, které můžou vznikat náhodně, tak aby byl sebevědomý, aby se taky dokázal ochránit, aby věděl, jak se k němu mají lidé chovat, na co si má dát pozor a co má lidem umožnit a co už je někde za hranou. Hodně se v Pohodě věnujeme hranicím, jak směrem k zaměstnancům, tak ke klientům, aby jsme dokázali rozlišovat, respektovat toho druhého a tak. Pojďme se vrátit k tomu chráněnému bydlení pro posluchače, který úplně neví, co to znamená. Tak co to je to chráněné bydlení? Chráněné bydlení je vlastně jedna z forem sociálních služeb, je to pobytová služba a vlastně umožňuje lidem s nějakým typem znevýhodnění žít, bych řekla, trošku normálnějším způsobem života, než to, co umožňují pobytové služby toho tradičního typu. To jsou většinou velká ústavní zařízení. Je to převážně služba komunitního charakteru, to znamená, že v jednom bytě je několik lidí, v případě Pohody se ten počet pohybuje mezi 2 až 6 lidmi v jednom bytě, kdy se společně podílejí vlastně na chodu té domácnosti a podílejí se vlastně na všech činnostech, které v tom bytě musíte mít zajištěné. Takže od údržby přes samozřejmě jako péči o sebe, práci s penězi, nakupování, ale vyřizování osobních záležitostí, a k tomu všemu jsou vlastně k dispozici asistenti, kteří docházejí do toho bytu a pomáhají v některých věcech skupinově, to znamená, že třeba tu podporu toho asistenta využije více klientů najednou, a nebo ten člověk si stanoví něco, co potřebuje pomoct on sám, a ten asistent se potom věnuje jenom jemu. Takže tolik bych řekla taková základní charakteristika chráněného bydlení. Když těch lidí v tom bytě bydlí více, třeba 6, tak to znamená, že každý má svůj pokoj nebo se dělí o jeden pokoj?
V podstatě záleží na tom, jak která organizace, jaké má k dispozici byty. Většinou to jsou byty, které jsou v nájmu, to znamená třeba v případě Pohody, my máme byty k dispozici od města Prahy a od dvou městských částí. A standard je takový, že lidé užívají buď to jednolůžkové nebo dvoulůžkové byty. Čím dál více směřujeme k těm jednolůžkovým pokojům, tedy pokojům, protože to soukromí je jakoby poměrně důležitá kvalita pro to, jak ten člověk žije, taky jestli má nějaké často i psychické problémy, protože samozřejmě to sdílení domácnosti, ale i pokoje vede k celé řadě komplikací, problémů a je pochopitelné, že dospělí lidé, kteří k sobě nemají žádné rodinné vazby, takže taky často hledají těžce kompromis a tak. Takže opravdu standard je už v podstatě, jsou jednolůžkové pokoje. To jsem se chtěla zeptat, když v té komunitě, když to tak nazveme, si ty lidé nesedí, tak jak to řešíte? Protože člověk s mentálním postižením je ještě navíc o něco náročnější. Záleží z jakého hlediska jsou ti lidé náročnější. To se těžko dá jako specifikovat, protože řekla bych, že někdy lidé bez mentálního znevýhodnění jsou často náročnější. Ale samozřejmě se tam objevuje celá řada komunikačních problémů a tak, alergie na sebe už, když spolu ti lidé žijou delší čas v bytě, ani to nemusí být v jednom pokoji v podstatě. Snažíme se o to, aby ti lidé našli k sobě cestu, aby si ty věci dokázali vyříkat. Samozřejmě někdy jsou ty osobnostní charakteristiky takové, že to vlastně nemá smysl vlastně ty lidi vést k nějaké, bych to řekla, nějakému souladu nebo tak, protože mají třeba jiný návyky, někdo stává dřív, někdo později, nebo no prostě je spousta věcí, které vlastně v tom jejich prostředí se může odehrávat, na které už potom nemáme úplně vliv. Takže v tu chvíli se domlouváme vlastně na tom, jak by si představovali ten svůj další život, jestli v pohodě, a pak tam máme nějaké omezené možnosti v rámci současných 5 bytů. I to jsme v historii vlastně toho poskytování služby vlastně vyzkoušeli, že se lidé třeba i vyměnili v bytech. Nebo tomu člověku hledáme úplně jinou službu, tak aby byl spokojený, aby našel to, co mu vyhovuje. Děkuju. K tomu, co se s lidmi děje potom, až skončí ta lhůta toho chráněného bydlení, tak k tomu se vrátíme po písničce. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Pohoda a povídám si s ředitelkou, s paní magistrou Lucí Mirvardovou. Paní Mirvardová, ještě jednou hezký večer. Děkuju. My jsme se bavili o tom chráněném bydlení. Jak vlastně vaši klienti se snaží osamostatnit v rámci právě projektu chráněného bydlení? Co se s klienty děje vlastně potom, kdy vlastně vyprší ta lhůta toho chráněného bydlení? My vlastně lhůtu žádnou nemáme. Víceméně jako sociální služba máme uvedenou věkovou kategorii, pro jaké lidi vlastně tu službu poskytujeme, do jakým je určena. My máme v chráněném bydlení věkový rozsah od 19 do 80 let. Naším cílem je, aby ti lidé pokud možno v tom bydlení dožili. Jo? Nebo respektive u lidí, u kterých je velmi náročné se posunout dál, to znamená třeba do samostatného bydlení, tak těm bychom rádi vlastně posloužili až do konce života. Máme limit v tom, že u lidí, kteří mají ke konci života třeba demenci, Alzheimerovu chorobu, Parkinsona nebo tak, kde je složité jim vlastně poskytnout odbornou podporu, tak tam známe své limity a tam víme, že nejsme schopni tuhle službu zajistit, víceméně u zdravotnickou.
ale jinak naším cílem je, aby ti lidé nemuseli odcházet. U lidí mladších, kteří k nám přicházejí třeba proto, že to je pro ně první zkušenost s osamostatněním od rodičů, tak tam ta lhůta může být třeba roční a oni dojdou do stádia, kdy se chtějí posunout dál a kdy chtějí začít bydlet samostatně, třeba s terénní službou, s terénní asistencí. Takže ta lhůta je vlastně individuální a snažíme se přizpůsobovat potřebám toho člověka. A stejně tak ta lhůta může být ovlivněná tím, jestli tomu člověku vyhovuje to naše nastavení v pohodě, ta naše pomoc, a v případě, že ne, tak vlastně těm lidem pomáháme najít službu, kterou si představují, která více odpovídá jejich požadavkům, možnostem, dovednostem a tak. Děkuju. Vy ale kromě chráněného bydlení máte také denní stacionář. Mm-hmm. To znamená, že vaši klienti tam dochází každý den od pondělí do pátku v rámci takového, mě vždycky napadá slovo školka, ale ono to samozřejmě není školka, že jo? Ale mm-hmm. jako funguje to v podstatě na tom principu, že vlastně ten člověk tam přijde, dělá tam nějakou aktivitu a v odpoledních hodinách odchází zpátky domů. Mm-hmm. My vlastně se snažíme dělat všechno pro to, aby vlastně ty naše uživatele služeb, lidé a okolní svět vnímali jako dospělí lidi. To znamená i to jednání z naší strany vůči nim, ale i určitý požadavky na jednání ze strany té okolní společnosti se snažíme ovlivňovat tak, aby ti lidé s mentálním postižením byli vnímáni jako dospělé osoby. Máme tam třeba paní, které bude zanedlouho 80 a ta má určitě některé rysy, kdy trošku působí jako třeba holčička 5 letá. Často se nám to děje třeba ve smyslu, kdy je jí něco jakoby dělá radost a ona na ulici opravdu jako malá holčička by vběhla do silnice a tam je riziko, že by jí porazilo auto, ale pak jsou situace, kdy jedná adekvátně svému věku. A abych odpověděla na tu otázku, co jste položila, tak ten stacionář zase plánujeme pro klienty a s klienty individuálně. To znamená, denní stacionář máme otevřený od pondělí do pátku, od 8 hodin do 16, ale ten klient si vybírá, které dny bude přicházet do pohody, čemu se tam chce věnovat, a vlastně všichni ti lidé se podílí na výběru těch aktivit. To znamená, jednou za půl roku si sednou společně a řeknou si, co si chceme naučit, co si chceme posílit, jaké dovednosti, co nás baví, co nás naopak nebaví, a kolegyně spolu s nimi vytvoří takovou nabídku kurzů v podstatě a v průběhu toho týdne se věnují různým záležitostem. Píší na počítači a vlastně tvoří vlastní webové stránky. Máme tam dílničku, kde si vlastně trénují manuální dovednosti a přitom tvoří výrobky, které jsou prodejné, řekla bych hezké, užitné. Pak si vaří. Jo, že my víceméně jdeme jinou cestou než tou, kdy denní stacionáře fungovaly, takže jste měla jeden stůl, 20 lidí okolo, tak takhle to, a celý den se věnovali třeba vybarvování něčeho nebo keramice, kterou musím říct, potom bylo taky i náročný prodat, nebo si to někdo kupoval s lítostí, a tomuhle my se chceme vyhýbat. Takže ti lidé se většinou rozdělí do menších skupinek 2-3 lidí, nebo i jeden člověk má jakou aktivitu a kolegové vlastně s těmi pár lidmi pracují na určité věci. Mají muzikoterapii, tu většinou mají teda společně, nebo měli divadelní dílnu, takže spolu vytvářeli vlastně představení tvůrčím způsobem. Jak jsem mluvila o tom, že si vaří, tak vlastně si připravují oběd a tam vlastně na té aktivitě vlastně vaření oběda si natrénují spoustu dovedností. To znamená, musí si vymyslet, co budou vařit. Někdo musí dojít na nákup, někdo to vaří, někdo uklízí nádobí a tak dále. Takže vlastně na obyčejné aktivitě vaření oběda si natrénují spoustu věcí a ty dovednosti si potom přenáší buď to do své rodiny, protože je řada těch lidí, že třeba s rodiči, s rodinou a přes den odchází do pohody, do denního stacionáře. Někdo žije v našich chráněných bytech, aby netrávili veškerý ten svůj čas v chráněném bydlení, tak mají možnost docházet do toho denního stacionáře nebo jinam, podle toho, co si vyberou. Takže se snažíme vybírat přirozené aktivity, abychom tam nevymýšleli prostě věci, které v tom dalším životě prostě nevyužijí. Proto si myslím,
že snad lidé, kteří k nám přicházejí, nemusí mít úplně pocit, že vstupují do školkového prostředí. Já se omlouvám, ale ono, jak je to od 8 do 16, tak to... Je to tak a je to bolest, která bych řekla, obecně denních stacionářů, protože i z vlastní zkušenosti s babičkou jsem si vyzkoušela, co to vlastně je, když lidé vlastně mají možnost toho svého člena rodiny odvést někam v 8 a vyzvednout si ve 4 hodiny, že to je poměrně náročné zkombinovat s prací. Pakliže ten člověk dochází od pondělí do pátku, což se u nás úplně neděje. Děkuju, posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci Pohoda a povídám si s paní ředitelkou magistrou Lucí Mervardovou. My jsme se tady o pauze bavili, o tom, že mně se často stává, když vidím mentálně postiženého člověka se starším rodičem, že mě automaticky přepadá úzkost a napadá mě myšlenka, co vlastně s tím člověkem bude, až ten rodič tady nebude. Protože oni jsou to často starší rodiči. Tak co se potom s takovým člověkem, s mentálním postižením děje? No, to je i určitá bolest pro nás. My se s těmi lidmi vlastně potkáváme v rámci terénních služeb, což je teda osobní asistence a terénní odlehčovací služba, kdy vstupujeme do domácností, do domácího prostředí lidí s mentálním znevýhodněním, kteří žijí velmi často s maminkou, protože tatínek buď to odešel v nějakém čase, nebo už zemřel. A vlastně se snažíme v rámci té naší služby hovořit s těmi rodinami o tom, co bude dál, jaký mají vymyšlený plán, co bude dál, jestli v jejich blízkosti je ještě někdo z rodiny, kdo by mohl vypomoci i v té podpoře toho člověka s postižením dospělého, třeba kterému je 50 let. Vidíme už určitou rezignaci ze strany rodiny, nebo respektive toho jednoho pečujícího, kdy už ti lidé nemají sílu na to vymýšlet, ale vlastně my se snažíme pořád motivovat, ať využijí té naší podpory a vymyslíme plán vlastně co dál a jakou službu by ten syn nebo dcera měli začít užívat, aby si zvykli na cizí lidi. Jo, aby si zvykli na jiné chování, než jak se k němu chová maminka, třeba k tomu člověku. Že aby se naučili určitým věcem, kdy budou ve větším bezpečí. To znamená, jak už jsem říkala na začátku, že ne všechno dovolí všem, anebo naopak, aby se naučili chovat k ostatním lidem tak, aby to té většinové společnosti nebylo nepříjemné. Aby ten člověk byl i zachycen v určité síti sociálních služeb, protože se může stát, že ta maminka zemře a vlastně nikdo, třeba ani na úřadě, to neví, že tam ta rodina existuje a že tam vlastně ten pečující člen rodiny umřel a zůstal tam někdo, kdo si neví rady. To je třeba jeden z našich plánů do budoucna, že chceme pracovat na projektu, kde musíme zjistit, jestli městské části mají, městské části Prahy, teda, protože jsme v Praze, mají přehled o tom, kdo vlastně na území jejich Prahy, té části městské, bydlí, jestli je tam zajištěna nějaká podpora, jestli když maminka bude hospitalizovaná, že je kam zavolat prostě a požádat o nějakou, řekla, krizovou podporu ve smyslu, že ten člověk bude mít kde přespat a s podporou přežít třeba dva dny bez maminky, protože ta je v nemocnici. A to bych řekla, že je velká bolest. Ten nepřehled a ten nedostatek podpory v těch krizových situacích. Reflektují to ty rodiče? Snaží se s tím něco dělat? Někdy je to pro nás náročné ve smyslu, že vidíme, že ti rodiče už rezignovali, že už na to nemají energii. A na druhou stranu, že nejsou schopni pustit ty otěže, jo? Že nedokážou využít už té podpory. Proto
My jsme byli moc rádi, když jeden pán, který s náma dlouhodobě spolupracoval, protože měl dvě dcery se znevýhodněním, ten pán už zemřel, udělal všechno pro to, aby když nebude na světě, tak aby ty dcery měly okolo sebe takovou podpůrnou síť. Tak ten říkal, rodičům vlastně takový vzkaz poslal, vypusťte ty děti co nejdřív z hnízda. Třeba kolem 30 let, což je maličko později než už u lidí bez znevýhodnění, ale dějte všechno pro to, aby začali žít vlastní život, třeba s podporou jiné sociální služby, protože pak budete mít jistotu, že jsou připravení na to, že až tady nebudete, že mají okolo sebe okruh lidí, který je nenechá na holička, který jim pomůže, nebo služby, které zajistí to nejvíc nezbytné. Pojďme teďka k financím, protože čas nás tlačí, budeme končit za chvilku. Jak je těžké ufinancovat organizaci Pohoda? Tak musím říct, že to je čím dál těžší, protože v letošním roce po 10 letech jsme vlastně všechny sociální služby, především teda neziskového charakteru, zaznamenali snížení 20-30%. Musím říct, že letošní rok to vypadá, že nás v případě Pohody, teda magistrát, potažmo MPSV, Ministerstvo práce a sociálních věcí, dofinancuje na úroveň loňského roku. To znamená, že se nedá úplně přemýšlet o navýšení toho rozpočtu, o inflaci a tak dále. Jo? Takže je to komplikované i z hlediska udržení kvalitních pracovníků, kteří sice můžou být loajální, můžou chtít pracovat v Pohodě, ale třeba už jim to ta finanční situace doma neumožňuje. Což teda, ťukám, se zatím neděje, ale musíme s tím počítat, že ti lidé taky potřebují si zajistit své vlastní živobytí. Je to vlastně jeden z našich cílů Pohody, aby pracovníci u nás měli standardní mzdu, aby vlastně nedocházelo k tomu, že vlastně v uvozovkách zachraňujeme jedny lidi, ale potápíme ty druhý. Což se teda v sociálních službách a v neziskovém sektoru hodně dělo. Jo? Děje. Hodně se a děje. Hodně lidí vlastně má neziskovky jako takové rozkrádače. Musím říct, že teda z mojí zkušenosti bych řekla, že se v minulosti spíše dělo, že ti lidé tam šli na vlastní úkor a že vlastně služby poskytovali tak, že by to celá řada lidí nebyla schopná dělat. Nechtěla by a vlastně na svůj úkor by nikomu nepomáhala. Takže bych řekla, že to je velmi často obráceně a že na prstech možná obou bychom spočítali neziskovky, které to zneužívají, ale vesměs to jsou organizace, které opravdu místy na svůj úkor. Bohužel tyto neziskové organizace potom dělají špatné jméno všem ostatním neziskovým Bohužel. Organizacím. A musím říct, že jsem i poskytovala zpětnou vazbu v poslanecké sněmovně, že vlastně i to generalizování, kdo je nezisková organizace, takže to vlastně způsobuje to, že si ti představitelé i vlády a různých stran vlastně bortí díky tomu, že vlastně hází špínu na celou řadu neziskovek, bortí určitý systém, který ten stát prostě není schopen zajistit sám. A proto ty neziskovky tady jsou, že jsou. Jednak přináší know-how ze zahraničí, pak to jsou lidé, kteří opravdu nevyžadují takovou péči, jako třeba zaměstnanci jiných subjektů, korporátů a tak. Vystačí s málem, někdy bohužel, a tím pádem vlastně by celá řada služeb a zrovna třeba terénních služeb nemohla fungovat, protože to převážně zajišťují neziskové organizace. Dobrovolníci a srdcaři. Taky. Jak vám posluchač může pomoct? Kam přispět? Tak určitě nemáme tolik prostoru, abych tady vyjmenovala všechny možnosti, ale když navštíví naše webové stránky www.pohoda-help.cz, tak tam vlastně se jednak může dočíst, co děláme, jak to děláme, ale v sekci Pomáhejte s námi je vlastně několik způsobů, jak nás lidé mohou podpořit. Jednak máme transparentní účet, kam mohou nasměrovat libovolnou částku a my vlastně z toho transparentního účtu potom čerpáme prostředky na udržení jedné další služby nebo kavárny třeba naší. Další možnost je přispět přímo na hlavní účet Pohody. Tam už bychom potřebovali, aby nám přesně napsal,
co by vlastně očekával od toho, jak ty peníze využijeme. To znamená, může se s námi i spojit a můžeme mu říct bližší informace. Pak nás může podpořit přes Gift, tím, že nakupuje, tak si může stáhnout aplikaci Gift.cz a může nakupovat s tím, že podpoří naší organizaci. Máme kavárnu na Praze 1 ve Smečkách, takže nás může podpořit i tím, že buď to navštíví naši kavárnu, anebo si od nás objedná catering, řekla bych v tuhle chvíli opravdu velmi úspěšný, hezky vypadající, řekla bych profesionálně, tak tím určitě nás taky podpoří. Na e-shopu si může koupit celou řadu různých produktů, které vyrábí právě naši klienti v denním stacionáři. Může si tam koupit člověk tričko Jsem v pohodě, který hodně, teda musím říct, nakupují lidé, kteří cestují a pak nám posílají fotky vlastně ze všech koutů světa, tak i takovouhle cestou nás lidé můžou podpořit. A všechno tam je napsáno a zde je tak dobrovolnicky a tak. Děkuju, jinak kavárnu samozřejmě doporučuji, protože já jsem byla v kavárně a je to tam skvělé, úžasné a obsluha je velmi příjemná. Musíme končit, paní ředitelko, já se moc omlouvám, že jsme nestihli probrat úplně všechno, ale čas nás tlačí. Já vám děkuju, že jste přijala pozvání do pořadu Neziskovky. Třeba se tady dnes neslyšíme naposledy, doufám, že ne. Bylo to moc milé povídání, děkuju. Já děkuju moc krát taky. No, milí posluchači, a vy si nezapomeňte naladit pořad Neziskovky opět příští pondělí ve 20 hodin na Rádiu Applaus. Neziskovky.